Petra Kučerová porazila v prvním kole kvalifikace přerovského tenisového turnaje Barboru Koláčkovou. Jak toto utkání hodnotíte? Tak bylo to takové vyrovnané celkem, ale vždycky jsem si to pohlídala a ukončila jsem to, hrála jsem dobře. Co podle vašeho názoru to utkání rozhodlo? Celkem hodně mojich vyhraných míčů, winnerů především. A bylo to hodně jednoznačné, takové ty winnery. Jste ve druhém kole kvalifikace, jaké máte cíle na Super Cupu? Tak samozřejmě chci dojít co nejdál a uvidíme, jak to bude.